Zatím jako ukazuješ zadek. Tady je pan bezdomovec, jo. Jo, a proč má misku pro psa? To není miska pro psa, to je prostě nějaký hranec a v tom má groše, že jo, a dolary. Jo, už viděl, že to má nějaký lupínky nebo něco, jako by. Ty jsou vole, to jsou zlaťáky. A hlavně on má čepici a z té čepice mu koukají vlasy. A jo, to je docela trapná čepice, jako. Hele, jinak musím říct, ukaž, podívej se na mě, nebo teď se. Ty jo, máš fakt jako krásný triko. Děkuju, jako by, já jsem pečlivě vybíral sekáče. Abych ti vysvětlil, jak to tady bude fungovat, jo? Mm-hmm. Dneska to bude takový obíčko, neobíčko. Prostě půjdeme a budeme pokud si nebudeme vědět rady, budeme muset najít cestu. Myslíš si, že my dva, jako fakt, jako my dva, že zvládneme to dokončit, jako? No právě, že my dva, to jako by zvládneme vždycky všechno dokončit. No hele, já nechápu, protože tady napsáno help, jako by na tom, na cedulce. No to je prostě help. A jo. Takže on nám dává nápovědu, nevím, jestli to je týpek nebo holka. To slovo, ta nápověda, jsou kanály. Prostě kanalizace. Takže půjdem do kanálu prostě. No asi nejspíš jo, ale já se půjdu ještě podívat tady. Tady je restaurace a je! Já chci nějaký jídlo, prosím, dej mi něco. Tak máš zavřeno. Mluv! To je všechno? Víš co, tak já je okradu. Záchody. A tady další týpek. Ha. Co? To je pro tebe zpráva. A co mi říká, co mi chce říct? No tak si to rozkliky. Haha, YouTube. Ty jsi fakt idiot. Kámo, mám plakát, čo to jsou ty kanály? Jo, ukáž. Krásu, tak ten plakát bych si vyvesil tady, víš co, doma. Dobrý, viď? Jo, s kanálama. No, a kde jsou ty kanály? No, asi venku někde, tak jdem. A doufám, že jsi vzal něco z té zprávy, kterou řekl ten týpek. No, jakoby řekl mi, že jsem strašně moc inteligentní, takže ne, jakoby to se musím něco vzít. To jo, ti neřekl. Řekl ti, že by si mohl být trošku víc inteligentnější než teď. No, tak já jsem v kanálech. Já taky právě. Jo, čum. Ještě. Jak jsme u sebe. Jde to v pohodě, čum, tady víc jdem skákat. Aha. Jak jsi myslel, ne? Počkat, jak to tady vyřešíme? Co děje? No nejde otevřít. To musí být klíč tady někde. Klíč? Tady, čum. Vidíš? No, tajná bedínka. Hustý. Hele, tady jsou páčky na to, na teplotu. Já si myslím, že musí skočit do toho. Jasný. Tady do tady toho? Jo. A počkej, co teď? Jo, aha! Yeah. Fuj! Tady jsi jedu usral. Já na to počkám, já to chci vidět. Jo, aha, no to tady jdou ty výpady. Vidíš je? Jo, ze spoda. No, tady vylítl takový obláček. Jo, tři obláčky tady jsou. Byl tak prtno. No, jako rád už bych šel z těch kanálů pryč. A nebo mi jde aspoň do Mestos na bakterie. To je voda? Jo, to je voda. Předtím byly luxusní záchody, teďka jsou to nějaký dřevěný. Pustí. Já se jdu číst tady knihu. Jo, my jsme v knihovně. Dobrý den, slečno. Počkej, má podprsenku. Fuj, má nějaký divný tělo. Hi, to je všechno, jako, že si jenom řekneme hi. Oh, jo, mohla bys mi pomoct. Jo, chci nějakou special knížku. Ona zapomněla, kde je? Jak, že si zapomněla, kde je knížka? Takže musíme najít knížku. Jo, jako ona to je napsaný tady na zdi, kámo, obrovským písmem. You need to find book. Takže, ale hlavně ona, kámo, neřekla ani jakou knížku. No tak prostě, vypadá, nebo to něco. Je jedno, prostě speciální knížku. Tak jo, no. A co myslíš, že se stane? Ty to si děláš kozy? Co je? Taková velká knihovna. Právě proto mě zajímalo, jak vypadá ta knížka zboj. Víš, co bych potřeboval? Takový ten žebřík jezdící, jak v Harry Potterovi, jak hledal ty hůlky, že jo, tak jak tam projížděl jenom na tom žebříku. Jo, vím, co myslíš. Tak počkej, ale co se stane, když jako na ní... Já ji vidím! Fakt? Jo, však tady je. Má ty, že jo, efekty na sobě. A co tady? Jo, tady do toho asi, do... šachty. Že jsme byli v kanále, teďka budeme v šachtě tady skákat a jo, dolů. A... Ty debi! Prostě ty řekneš jo, dolů a já jdu za tebou, víš co. No ale musíš... Já nevím, máš skočit dolů nebo jak? Ty tam se skáčeš jo, do toho, do strany. Takže jo, koukej, ti to ukážu, ukázkově, prostě jdeš no. Tak a tak. Mhm. Tady jsou ty, zombíci. Mhm, a ty jsi asi pořád vzadu. Počkat. Extrakt? Já nemám nic v inventáři. Potřebuji nějakou jehlu, ne? Jo, tady kámo, máš nějaký ampulky. Jo, ukáž, mám. Fuck? Jo, jako všechny máme vzít do inventáře. Úplně všechny. Všechny tři. A teďka. Jasně, extracting. Cooldown. Otevřít. No ale počkat, my jsme jako sice otevřeli dveře. A co teď? Tady. Tady škvíra. Yes. Aha. To složitě chodit. Co to je? To jsme sakra. Já nevím, já vůbec nic nevidím. A.
To je někde nějaký laboratoř obrovský tady. Mám klíč, kámo. Co to je? Jo, redký, ale nevím k čemu. Co to je za klíč? Tady asi ne. Ne, tady potřebujeme zelený. Jo, jo, jo. No, ono možná to je redký, až tam bude muset nějak vložit. Otevírej krabice. Podívej, jo, tady se. Kam patří ten. Čum. Tady bude. No, tak odemkni. Odemknul. No a vem to. Jo, zelený. Na nic může mít. Yes. Wow. Jak se ovládá ten stroj? Kamu, kde to jsme? V jaký továrně? Tady potřebujeme jako co? Zatáhnu nějakou páčku, nebo já nevím. No to vyházím z toho inventáře, to nechci, ty věci, co mám. A nevím, si nějakou krabici máme otevřít, nebo co to je tady všechno? Kamu, že něco potřebujeme 100%, si myslím. To rozlouskneme, když spojíme hlavy dohromady. Myslíš, že to spolu rozlouskneme, jo? Tak pojď, jo, tak, jo. Pojď spojit hlavy dohromady. Tak jo, bum. Tak, myslí. Počkej. Musíme zapojit teďka, že jo, šáhnout si prostě na spánky. Au, zase vypích oko. Au. Mě úplně sjel prst prostě ze spánku a do oka jsem si to zatlačil. No dobrý, konec. Myslí. Co tady, rozbít prostě sklo nějak? Kdo to je hlavičku třeba? Tak jo, tak... Si děláš kost, když tady byla díra, what the fuck, to vůbec ani nevypadá jako, že tady díra. Já to říkal, musíme spojit hlavy dohromady. Ale to vypadá jako, že je to celý jako vysklený. Prostě jako nevypadá, nebo spíš takhle. Nepřijde mi tady žádný rozdíl v tom, že by tady bylo sklo, prostě tady jsou díry. Jo, přesně. Tak jdem po žebříku tady, nahoru. Ano, nahoru do šachty. Fuj, já jdu doprava, doleva. Tady je to. Pukár. Já to mám! To byl co za zpěv? Prosím tě, nechoď tam. Já, ježišmarja, tady jsou zastroj. Zrozmašírovalo ti to taky? Jo, to tady to přimáčklo k tomu, že jo? Jo. To fuck. Ale to, je to správná cesta? To musí to být ona. Myslíš? Já jsem tady, čum. To podle mě není správná cesta. No a nevím, jestli se chce být úplně do pece. No, to není podle mě správná cesta. Dá se vyskočit zpátky nahoru? Nedá. Ajajaj. Není. To je taky ne, to je ventilátor. Možná. No. Mám! Jo, koho? Jo. No, cestu. Yes, taky. Co teď? Co je tady, nemůžu to nějak vypnout? Čum, jasně, energie, tady. Dráty. Už? Může mít? Mě zabil týpek. Počkej, jaký týpek? On tam přiběhl prostě. Já jsem klikl na modrý drát a najednou se vypli kamery. Zase. Zabil mě. A klikáš na ten prostřední drát? Jo. Jakoby ten pod tím, jakoby klikni, ten modrý, že jo, a ten jo, druhý stupínek. Aha, já už tam nemůžu jít. Idiot! Podle mě to bude červený. Tak ne. Jsem mrtvý. Tak zelený. Hajzl! Koušej pořád modrý jenom, dolní. Ne, nechci zkoušet. Pak tady skončím jak ty na po šestý. No ale já jsem to typoval náhodně, že jo, pak jsem si dal dvakrát za sebou ten modrý a bylo to. Já jsem dal třeba čtyřikrát a nic. Jako nemyslíš si, že to má každý stejný. Hajzl! Mě zajímá třeba kolikrát umřu. No. Je to! Zmizely ty červený světílka. Nice. Běžím. Hola, hej. Jus, kapitáne. Oh. Počkej, co? Ne. Co se děje? Congratulation! Zvládli jsme to až do konce. Let's go, pohár jsme dostali s kladivem. Jo. Počkat! My to musíme zničit. Můžeme hrát znovu, okej. Já chtěla zničit to sklo s tím pohárem nejdříve. To bude. Let's go. Mohl by domluvit. Mám červený. Pink. A žlutej. Cink. Hotovo, mám pohár. Díky moc, ahoj.